Chcete naplno využívat potenciál dnešní technologie a nechávat se zcela vtáhnout do děje napínavých filmů? Pak krom kvalitního obrazu potřebujete i prvotřídní zvuk a pokud nemáte dostatečné množství místa na rozlehlé domácí kino, pak vám můžeme doporučit dokonalou kombinaci bezdrátového soundbaru a bezdrátového středového reproduktoru značky Samsung s názvem HVK 650. Soundbar Samsung si zamilujete okamžitě. Disponuje totiž dokonalým 3.1 zvukem a výkonem 340 W. Díky technologii Dolby Digital si ovšem vychutnáte dokonale prostorový zvuk 5.1. Tento komplet podporuje několik zajímavých zvukových módů, konkrétně Music, Movie, Sports a další. A samozřejmě se nemusíte trápit s žádnými propojovacími kabely. Oba reproduktory můžete například k televizoru připojit pomocí technologie Bluetooth. Reproduktory HVK 650 mají možnost i drátového připojení, konkrétně ACR, Anitet Plus, HDMI, USB Host a TV Sound Connect. Skrze mobilní aplikaci lze pomocí Bluetooth reproduktory i ovládat. Zvukový výkon 340 W, bezdrátové připojení, dokonalá kombinace pro ty nejúžasnější zvukové zážitky. Dokonalý zvuk při sledování filmů se soundbarem Samsung vám přeje tým OK.